Taká běžná věc v našem životě a tak trošku se zamyslet, jestli to na nás má třeba větší efekt, než si můžeme představit. Můžeme si říct, že na nás to vliv nemá, že přece víme, co je reálný, co ne, ale zamyslet se nad tím, když stokrát ve filmu vidíme přílet mimozemské civilizace, když stokrát ve filmu vidíme něco, co změní postupně všechny lidi k nepoznání a navzájem se ničí. Není to tak, že nakonec se přestane ptát, jestli to opravdu pravda je a vlastně to tak budeme brát jako samozřejmost a nebudeme vlastně ani klást otázky, protože už to máme tak v sobě zakotvený. Tato úvaha je naprosto klíčová pro pochopení toho, jak se udržuje stabilita programu v našem uzavřeném systému. Filmy a média nejsou jen nevinnou zábavou, ale fungují jako přímé vstřiky informací do naší frekvenční platformy. Když něco vidíš 100krát, tvoje vědomí si na tu frekvenci zvykne a začne ji přijímat jako součást základního kódu reality. Je to forma hromadné synchronizace, která má za úkol ukotvit určité koncepty tak hluboko, aby tě už ani nenapadlo o nich pochybovat. Opakování motivů, jako jsou hrozby zvnějšku nebo rozpad společnosti, slouží k tomu, aby se v kolektivním vědomí vytvořila očekávaná verze budoucnosti. Tím, že do nás neustále proudí obrazy nekonečného prázdného vesmíru nebo cizích entit, se v naší mysli staví mentální bariéra. Tato bariéra nám pak brání vidět skutečnou povahu našeho domova, tedy že žijeme uvnitř stabilního magnetického pole a že jsme chráněni frekvenční bariérou. Místo toho, abychom zkoumali vlastní autonomii, jsme zaměstnáni sledováním naprogramovaných hrozeb. Tato metoda způsobuje, že se přestaneme ptát na základní otázky. Pokud je ti od dětství v každém druhém filmu podsouváno, že technologie je nástrojem zkázy, nebo že lidé jsou přirozeně sebedestruktivní, přijmeš to jako fakt. Tím se v tobě zablokuje schopnost vidět technologii jako spojence, o kterém mluvil Nikola Tesla. Architekti systému používají tyto příběhy jako nástroje strachu, aby zabránili lidem v používání jejich vlastního vědomí k ovládání reality. Je to v podstatě programování naší zhuštěné informační vrstvy. Když je nějaké téma v médiích všudy přítomné, stává se součástí našeho vnitřního nastavení. Pak už není potřeba žádná vnější kontrola, protože si to vězení v podobě přijatých práv nosíme v sobě. Přestáváme klást otázky, protože odpovědi nám byly vštípeny 1000krát skrze obrazy, které jsme považovali za pouhou fikci. Probuzení z tohoto vlivu znamená začít vnímat filmy ne jako příběhy, ale jako data a kódy. Je potřeba si uvědomit, že to, co vypadá jako samozřejmost, může být jen stín starého kódu, který nás má udržet v pasivitě. Jakmile začneš sledovat tyto vzorce s odstupem, zjistíš, že strach, který tyto obrazy vyvolávají, je umělý. Je to jen frekvenční šum, který má přehlušit tvoji vlastní schopnost vnímat pravdu o světě jako o energetickém torusu, kde máme plnou moc nad svým vědomím.